začníš, já vás srdečně zdravím, blíženci, zdravím vás u vašeho tušitele. A tušitel se nám publikuje 20. června, kdy vám vstupuje slunce do vašeho znamení. No a já už jsem si tady vytisknul postavení planet, trošičku jsem se podíval na ty nejdůležitější aspekty a abych pravdu řekl, tak vlastně mi přišla jediná věc, i když samozřejmě tenhle ten rok je tam víc zatmění, slunce i měsíce a probíhají tam různé zajímavé tranzity, nicméně mi tam přišla jedna zajímavá věc, která se týkala, já se jenom podívám časově, abych to nespadl, a 2. července, kdy je vlastně zatmění ve vašem znamení. A mně přijde, že to bude takový zásadní jakoby zlom v tom roce pro vás, protože se tady objeví tendence být víc nezávislý, víc si dbát svých jako potřeb. A je tam ještě i to, že potřebujete nastolit něco jako nové sebevědomí. Vyloženě mi chodilo, že do toho července, jako kdybyste šli v tom starém sebevědomí, přichází 2. červenec a je potřeba nastavit nové sebevědomí. A to sebevědomí je zvláštní věc, to je vědomí sebe sama, takže tam se něco bude uvnitř vás měnit, budete mít větší touhy zjistit, kdo vlastně jsem a jak to vlastně mám. A budete chtít naplňovat svoje potřeby a podle mě tohle bude trvat vlastně po celý zbytek tohoto roku. S tím, že ještě kolem 16. července jsou tady i tady měsíční zatmění v 7. domě a tam je to o odstraňování strachů, omezujících myšlenek, takže to půjde ruku v ruce s tím stavěním nového sebevědomí. Takže bych řekl, že to bude takové vyfukování těch omezujících myšlenek, to, co mě vlastně udržuje v tom starém, a tím se budou otevírat ty nové věci. No, ne asi nadarmo, mi sem přišlo vzít ten velký křišťál, takže nám tady může něco očistit, konec konců červenec se blíží. Ještě se trošičku podíváme na tu vaši nezávislost, na ty potřeby, co k tomu budou chtít povědět kartičky. Tak. Blíženci. Samozřejmě, já jsem to asi neřekl na začátku tentokrát, ale vykládáme podle siderického inkvárního zvěrokruhu, kde je to všechno jinak. takže tak. No jasně, no tak tady to máte. Odseknutí nějakého starého, nevyhovujícího. Tady můžeme vidět naše nové sebevědomí, takže to tady krásně je. Jsou tady nějaké omezující myšlenky, ty bude chtít prostě překročit. Takže krásně ty kartičky ukazují nové cesty, nové možnosti. Já bych řekl, že ty karty to krásně reflektují. Tak. A my se teď už podíváme pomocí automatické kresby, co máte vědět ke svému vývoji, tak jak jsme si to tady předestřeli. Tak uvidíme, co se tady blížencům všechno dneska vyjeví, co mají zpracovat, co se tam uvnitř nich děje. Já se ještě trošičku víc naladím časově. Blíženci od 20. června do 16. července. No, protože mi tady chodí jako 4 skupiny blíženců. Je to možné v tak krátkém časovém údobí ještě vás rozdělit na 4 skupinky? Dobře, jsou tu nějaké 4 skrumáže blíženců, tak uvidíme, co z každého vzejde. Takže první skupina, chodí mi, že to je
někdy od 20. do 25. června, tak ty tady budou řešit hodně finance a rodinné vztahy, takže tady se bude měnit něco v tom vědomí sama sebe. Jo, přehodnocení svých představ o rodinných vztazích, a přeměna i pracovní. Jo, umět si říct o hodnocení anebo respektovat, jak jsem hodnocený. Je tam potřeba udělat změnu v tomhle. Dobře, pořád mi to tam drží. Chtěl bych už přeskočit k dalším, ale ne. Zajímavé je, že mi tady přijde, že tu ještě hraje roli u někoho nějaký potrat, který mohl proběhnout už v minulosti, ale který způsobuje nějaký smutek, nechuť žít, že by to chtělo uctít nebo přijmout do rodinného celku i toto dítě, které se vlastně nezrodilo. Je tam zákaz žít, jako pro sebe, jako trest. Takže tohle se mi chodí jako zásadní v tom uvolnit to a nechat to odejít do minulosti, že už to nemůžete níst dál. Druhá skupina. Ideje, myšlenky. Tak, 26. června, a teď je to otázka, kolik dní máme v červnu, já se rychle mrknu, aha, ale chodí mi do 29. ku podivu. Tak, ideje, myšlenky, mě tam chodí jako zpochybnění nějaké víry, nějakého přesvědčení a potřeba si tyhle ty věci pro sebe přehodnotit. Chodí mi, jo, že něco i co se týká práce a směřování. Něco málo k vnějším hranicím, jako k druhým lidem. Chce to tam trošku víc lásky. Ale cítím tady, že si jako držíte jako zpátečku. Bojíte se říct, co cítíte, jak ty věci máte, protože se bojíte, že ty druhé ztratíte nebo že půjdete zbytečně do nějakého konfliktu. Třetí skupina, 36. až, jak někdy tam chodí, třetí skupina. Zajímavý, chodí mi až do 15. 6. Tam je víc akcentovaná jako rodina, přání rodiny. Potřebuju se osvobodit z toho, jak si to má rodina přeje, jak to má rodina postavené. Potřebuju si to sám říct, jak to chci, jak to povedu. Vyklouznutí ze starých přesvědčení, které mi pořád předkládají na ten stůl, jak bych to měl dělat a teda. Je tady u vás cítit nějaké srdeční zranění, takže to se potřebuje uvolnit. A intuitivní poznání, které vám přichází, tak nebo vám začne přicházet a neměli byste ho cenzurovat. Ono k vám už přichází pomalinku, bude to kulminovat, tak jak jsem říkal, kolem 2. července. A takhle to bude jako narůstat a bude těžší a těžší dělat, že to neslyším. Dělat, že nevím, jaký změny mám vlastně ve svém životě provést. Čtvrtá skupina, to je v podstatě jenom ten blíženec, který se narodil 16. července. Jsem tady napsal 16. července. Takže Bůh ví, kolik jich tady máme, tak co vy máte na skladě.
Dobrý, mi přijde, že to máte všechno takhle jako zahrnutý. Co jsme tady říkali, to platí všechno pro vás. Akorát mi přijde, že to tam je nějak víc. Když jsem tady hovořil o jedné dušičce, tady jsou třeba 3 nebo 4. Ale chodí mi, že nejsou všechny vaše. Že jsou z rodinného systému. Takže vlastně uvolnění pout k těm, s těm bytostem. Propustit je do světla, ale zároveň uctít jejich místo v rodině. Tadyhle mi u vás přijde nejvíc taková jakoby touha po úniku, že na rozdíl od všech ostatních blíženců, tady budete mít chuť vyklouznout z toho všeho ven do nových věcí, ale bez odpovědnosti. Což teda nevím, no. Protože jako odpovědnost tady ve vás bude posilovaná tenhle rok, ale jo, i jako i trpělivost, ale proč zrovna u vás, zrozenců 16. to tady chybí? No, milí blíženci, chtěl jsem říct, proč to u vás 16. zrozených chybí, nevím. Ale v tu chvíli mi spadla kamera, já jsem to musel stříhnout, protože jinak by vám to urvalo uši. A přísahám bohu, padla na mě taková únava, že jsem musel jít ven, nadechat se čerstvého vzduchu, úplně se jako projít a vrátit se. Když jsem přišel domů znovu, ta únava, když jsem jenom pomyslel, že bych měl jít točit tušitele, tak jsem si udělal kafe. No, osvěžený jsem, ale mám za to, že takhle, nedivil bych se, kdyby tam některý blíženci teď na druhé straně nemlátili hlavou o stůl únavou. Jo, že to není náhoda, já to znám od těch výkladů, jo, kdy tady cítím únavu nebo nějaký bolesti, že to jako hodně řešíte potom. Takže je i docela možný, jo, že ten měsíc, který vám náleží, tedy od 20. června do 16. července budete cítit zvýšenou jako únavu, nehledě na to, co se děje nebo neděje. Jo, jestli jste něco dělali nebo nedělali. Že tam ta únava může být, konec konců hodně ta první čakra se u vás všech jako exponovala. Takže tam může odcházet nějaká stará energie. A tak, jak jsem se procházel, tak mi i chodilo, no to je ale zajímavý, jakože zrovna u blíženců to vůbec nejde do hloubky. Jakože ještě se v něčem lopotit, ještě něco jako hledat víc, než jako už vím. Takže mně přišlo, že se nemám tady za to trestat jako věštec, jako že to nejde prostě do hloubky, tak prostě ne. Získáváme nějaký nahled, získáváme nějaký informace a asi to stačí. Asi není potřeba jít do té hloubky. Možná se máme brodit po tom pobřeží. Takže co s tím? No, já si tady teď zamíchám kartičky a uvidíme, co tady ještě vyplyne za informace, ale hlouběji se už nořit nebudu. Tak, blíženci. Což mě na jednu stranu mrzí, jo, ale co mám s tím dělat? Co mám s tím dělat? No jo, no. Tak se nám to tady pěkně ukazuje. Jistě. A konec konců, už jako samotná hlava je dost přetížená, dost zacyklená v myšlenkách, v tom, co musím. Ježišmarja, ještě tohle mě čeká. Hledám jednoduchý způsob, jak z něčeho vyklouznout ven. No možná se bude muset něco stát, mě tady spadla kamera, možná, že vám se bude muset něco stát, aby vám to pomohlo jako od něčeho povodstoupit. Jo, nějaká vnější okolnost. A už jsem venku z toho, v čem jsem byl. A je tady vidět, že jako cílevědomí jste, jo, že vám jde o to nějaký věci dotáhnout do konce, a i jako nějaký věci dořešit za každou cenu. A zjemňuje vám to tady královna kalichů, jo, že tak, jak vy vnitřně víte, a je to docela dost tvrdá a jasná pravda, tak ta královna kalichů to jako zjemní v tom, jak to mám podat světu. A stejně tak hodně věcí se vám vyjasní v oblasti srdečních vztahů a srdečních záležitostech, a to docela dost velmi rychle, až mi přijde, že vás to i překvapí.
No a jak jsem říkal, s tou únavou, v soláru máte soud, v první čakře svět, takže něco starého fakt skutečně končí a s tím může přicházet ta únava. Jo, tak jestliže staré končí, tak přirozeně se mi zavírají oči. A to jsem chtěl říct, že bylo velmi zajímavé, že na té procházce úplně jsem říkal, že já se ani oči neudržím jako otevřený. Jo, tak velká únava to byla. Přičemž přátelé, já jsem odpočatý docela, jo, abych vám pravdu řekl. Já nemám být z čeho unavený. Takže tady ten svět mě ukazuje na to, věci se zakončují a soud padá na mě z toho únava. Konec konců já se mám vyhrábnout do toho světla, jako z toho hrobu. Je pak pravdou, že to, co vám bude dělat radost, a budou jednak nějaké zisky, něco se vám bude vracet, jako z toho, do čeho jste už investovali energii. A pak flirt, no, jak jinak to říct, nějaký flirt. Necítím ho tady nějak jako vážně, spíš skutečně jako ten flirt u baru, kdy přeskočí jenom tak jako jiskřička, ale není z toho nic jako dál. Tak to mi přijde, že vám bude dělat radost, jo, když tam bude taková jemná energie. Tak, Anděl hvězdného Avalonu. Mám takový dojem, že to bude nejkratší tušitel, kterýho jsem kdy tady dělal. Třeba se nám to ještě nějak zamotá. Kaziel. To už jsme teď měli někde, ale kde? Tichá moudrost plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím nebo lidem. Přičemž tahle první věta mě hned jako se spojuje s tím, že někdy něco doslova a do písmene popíráme. Třeba popíráme, že se nám někdo líbí, protože ani sami sobě nechceme připustit, jakou moc nad námi ten druhý skrze svoji energii, krásu má. A abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím nebo lidem. Takže připuste svůj odpor k lidem, kteří vás nějakým způsobem přitahují. Připuste odpor k nějakým situacím, které vás přitahují. Jo, to... Ten odpor se bude projevovat skutečně až jako popírání. No tohle bych já nikdy v životě neudělal, takovej já vůbec nejsem. Jo, až takhle se to může exponovat. A k věcem. Tam mi to chodí jako závist vlastně. Jo? Takovýhle auto bych v životě nechtěl. A přitom třeba nemám auto a koukám po něm a projevu svoje negativní stanovisko. Ale aby si dosáhl svých cílů, ať už je to v situaci vztažené k věcem, situacím nebo lidem, připust ten odpor. Protože když ho připustíš, začne se rozpouštět. Když se začne rozpouštět, můžeš uskutečnit uvědomění, co vlastně sám chceš, co si pro sebe představuješ. Možná, že si pro sebe představujete tohle z toho krásného kluka pro život. Možná si představujete takovýhle autíčko, že by vám zjednodušilo život. Možná, že si představujete, že by vám pomohlo, kdyby vám šel někdo víc na ruku a v práci ku příkladu. Tak to připusťte, že to tak máte a pak si přizvěte toho pomocníka do nitra. Nevím, teď bych chodí zrovna lasička. Tak bych si přivolal lasičku, řekl bych jí lasičku. Potřeboval bych pomoc s tím, teď jsem viděl takový žlutý auto, moc se mi líbilo, kdyby to nějak šlo zařídit, tak mi naťukni informaci, nebo ať mi přijde do cesty nějaký zajímavý inzerát, že se prodává autíčko. Pokud chcete nějakého člověka, který se vám vlastně líbí, tak klasičce poděkovat za to, že jsem to mohl pochopit, jak moc se mi ten člověk líbí, jak vlastně moc mě přitahuje, i když mi to vlastně štve. jestli něco, tak ať se to stane. Ale my víme, že tady je ten flirt jenom. S tím pomocníkem přichází tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska, takže jednotlivé kvality. Tichá moudrost. Mně přijde, že moudrý jste, ale
to všeobecné nastavení, to borcení toho starého, budování toho nového, co se týká toho sebevědomí, tak to skoro vypadá, že vaše moudrost je mělká, protože na nové situace už nemůžete aplikovat to staré vědění, jo? Tu starou moudrost, ale vám se ta moudrost může rozšířit, jako upgradeovat nějakým způsobem. Plamen vědomí. Je to jako byste si ho skutečně mohli představit ve své hlavě, jako že se vám tam rozsvítí úplně jako ty jo. Ale je to vědomí, to znamená, vy se nad ničím nepodivujete. Teď to tak znělo, že když jsem to tak řekl, ty jo, jako kdybych tohle doteďka nevěděl. Spíš to je plamen vědomí, který tiše plápolá a já tiše vnitřně vím. Tak ono to je o tomhle. Aha, takhle já to mám. Aha. Existence. Pardon, já jsem měl zapnutý zvuk na telefonu. Tak já si toho nevím vypnu, ať nás to neruší. Existence. Uvědomuji si mnohem více šíři svoji existence, svého bytí. A láska. Uvědomuji si svou lásku a šíři své lásky. Ale tohle to přichází, až když přestávám vlastně... Co? Popírat. Připouštím zkrátka odpor svým věcem. Já to ještě zjednoduším, jo? A možná, že to všechno ostatní vy umíte. S tím problém není. Ale jedině ten odpor, aby jsme ho mohli připustit, tak ho potřebujeme jako vidět. Takže jenom pozorujte. Pozorujte, jak se vztahujete k jednotlivým věcem. A může vám v tom pomoct tady ten obrázek. Když půjdete na Redbubble, na můj profil, třeba skrze můj e-shop, se k němu prokliknete, tak kazil tam je třeba jako šátek. A máme léto, takže já si ráno vstanu, oblíknu se do šátku a jenom tak si jakoby kochám tou energií a jenom ji do sebe vlastně otisku, protože ten kazil, ten obrázek toho anděla, to je vlastně jeho vibrace, tak vlastně vám pomůže, nechci říct pročistit, to je podle mě silný slovo, spíš tak jako provětrá vaši energii, aby se tam mohlo realizovat tichá moudrost, plamen vědomí. No, tak, dobře, jak nahoře, tak dole. No, já jsem si kafičko, ale ani jsem se nenapil. A jaký měsíček nám tam krásně vyšel. Takže zatmění slunce měsícem v raku budete mít. A to mi připomněla ta kávička. Takže to bude o dotahování nějakých věcí, které jste se naučili. Já nevím, třeba ve financích. Takže dotahování těch věcí. Možná z toho může být i ta únava, to ještě mám, ale já to moc dobře vím, já jsem to minulý měsíc povídal Bíkům, jo, že teď dotahuji dokonce knížku, jo, kterou píšu a to úplně, oh. A teď jsem už jenom cirka vlastně ve fázi čekání a už jenom to čekání mě vlastně unavuje, jo, takže to dotahování tam vám bude brát jako zbytky energie, ale udělejte to, dotáhněte věci do konce, co vás tam jako trápí. Ještě se mrknu, jestli tam ještě máme nějaký zapnění, ještě myslím. Asi tam bude, ale já jsem si tady všechno nevypisoval. No, asi ten v raku byl nejdůležitější. Jo, ještě v červenci 16. v 7. domě. To je to, co jsem říkal, odstranění strachů, omezujících myšlenek. Takže dobrý, to už máme. To už jsme pověděli. Spolupráce. Je dobrý. Tak, princip nahoře, cit pro plán. Princip dole, špatná zkušenost, dobrá zkušenost. Dobrý základ jako spojení těch energií a syntéza je spolupráce nebo výsledek. Takže chce se pro vás
chce se po vás, abyste lépe prociťovali svoji skutečnost, abyste lépe prociťovali svůj den. Takže ráno se probudím a řeknu si, na plánu tohle, tohle, tohle. Tak, když se na tohle to naladím, no, tam něco asi bude. Tam asi bude nějaký problémek, tak možná, kdybych to udělal jinak, jako dopředu se nacitovat na ty věci. Jako nalaďovat se. Představte si, že jste rádio, jo? A že točíte tak dlouho tím kolečkem, než naladíte tu správnou vlnu. Abyste vlastně získali cit pro ten plán. Protože když to neuděláte, tak pořád půjdete dokola. Špatná zkušenost, dobrá zkušenost. Proč to tenkrát vyšlo a teď to nevyšlo? Proč? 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 Pro slepičí kvoč, přátelé. Protože tam chyběl cit pro plán. A chce se po vás, abyste skutečně naciťovali poctivěji, pokud už naciťujete, tak ještě poctivěji. A dávám to dobrý základ pro co? Pro budoucí spolupráci. A máte tam tady, no tak vlastně, proč se divím, blíženci, máme tady dvě věže, pana baba. Takže možná je tam jako počítat s energií druhých, jo, v těch svých plánech. A když počítám s energií druhých v těch svých plánech, tak co? Tak se musím naladit i na ně, i na jejich záměry, tak jak on to teda má. Aha, takže on to takhle vidí a tadyhle trošku s něčím kalkuluje, no tak na to si posvítím, rozumíme si, jako asi to chce trochu praxe, jo, asi to nepůjde hned od začátku, ale najděte si nějaký způsob, možná, že nosíte na krku nějaký přívěšek, možná se ladíte přes přívěšek, nebo máte nějaký prsten, ladíte se přes prsten, nebo se ladíte jako já, jenom takhle, jako prstama, nebo najděte si svůj způsob, jak se naladíte na ten den, na ty svoje plány, no? A pomůže vám to, jo? Pomůže vám to projít těma těžkostma. Plus se máte nacitovat i na ty druhý. Na jejich záměry, na jejich přání, na jejich okolnosti mi chodí. No a z toho teprve může vzniknout něco jako dobrá spolupráce. No? Tak, tak. Dobrá. Tři kroky. Tři kroky pro blížence. Když už nic jiného, co byste měli udělat? Blížence, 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 blížence. Já mám dva, ještě jeden. No, já jsem ho otočil, ale on už se sám nabízel. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Wow. No, tak možná byste si to měli zodpovědět. Co byste dělali? Co by se stalo? Jako ve vašem životě? Co by se všechno změnilo? Jo, kdyby vás zatkli? Kdo by se o nějaký věci postaral? Takže ještě tahle karta vlastně jakoby, teď ji cítím tímhle směrem, jo, jindy to tak jako vedu jinak, ale teď mi tam chodí, jak bych musel zařídit to vnější, aby to fungovalo dál, když já teda budu ve vězení. Kdo teda bude řídit moji firmu, nebo kdo se postará o moji dceru, nebo aby to nebylo jakože sebestředný pojetí mýho světa, že všechno na mě stojí. Mně přijde, že tahle karta ve vašem případě rozšiřuje váš úhel pohledu na to, koho byste ještě mohli zapojit do nějakého plánu. No a ne, ale máme je dobrý to zvládnu, jako nedělej si s tím starosti. Znáte takovýhle odsekávky, jakože když druhým odmítáme jako jejich nabídky. Tak co byste dělali, kdyby vás z ničeho nic zatkli? Pak byste asi ostrouhali mrkvičku, že jo? Ten druhý krok. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? To docela bych řekl, že i souvisí, jo? Že tady máme ten trest, to zatčení. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? A ono se to ani neptá. Ono to tvrdí. Ta karta, to poselství. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? Jak se to asi v tom vašem životě projevuje? Co?
to, že se bojíte, že vás někdo potrestá za to, co děláte. Možná neděláte nic. Možná ty věci už ani nechcete dotáhnout do konce. Možná, protože už to zase bude špatně, že jo? Už to víte dopředu, tak radši neděláte nic. Takový jako pštros s tou hlavou v písku, když jsem teď četl, že pštros je do písku hlavu nestrká, tak já nevím. Třetí. Výborně. Už si zažil pát na úplné dno. Vy jste si vybrali ty nejlepší karty, co tady snad jsou, ne? Už si zažil pát na úplné dno? No a teď se to ptá. Tak si to zodpovězte. Ano nebo ne? A jestli ano, tak se ještě zeptejte, co horšího, než to, co se mi stalo, se mi stát může. No a ten zbytek, ať si představí, co by to asi znamenalo v mém případě, jako v mém životě, kdyby se tohle stalo. Takže tady hraje skutečně poměrně dost velkou roli strach. Že mě druzí odsoudí, potrestají a za to, že jsem se vlastní chybou dostal, třeba na úplné dno, chodí mi teď říct vlastní chybou, a nebo že jsem se do něčeho namočil. Je to zajímavé, protože ty karty mi říkají trošku jako, ty teda si moc dobrýho nemyslíš o druhých lidech, co? Ty vlastně už dopředu počítáš s tím nejhorším, byť? Jakože máma mě odsoudí, táta mě odsoudí, známí mě odsouděj, kamarádi mě odsouděj, budou se mi posmívat, když se mi tohle nepovede. A teď mi chodí, že to jsou druhy těch sebeomezujících myšlenek, které budete zpracovávat kdy? No, v červenci 16. se zatměním měsíce. Tak výborně. Já myslím, že dobrý nakonec. Nakonec se to takhle pěkně vylouplo. Tak. A ještě vám vytáhnu kartičku ze zlatého kartopádu. Hvězdy vnímají tvou blahosklonnost. Mají radost, když se ti daří, dokonce i z každého tvého kroku. Hvězdy tě mají rády a žehnají tvé cestě. To je docela dost silný protipol, vidíte? Ha? Já bych řekl, že tohle je něco jako to nové přeprogramování. Jo, tohle to vlastně jako odložíme do minulosti, jo, tím se už radši ani nebudem zabývat, tohle dám stranu a to tu nechám. A jak jsem tady míchal ty kartičky, tak jsem tady pokukoval po svý zlatý fix a říkal jsem si, no možná bych se mohl podívat ještě. Tak jako, co je v tom novém vědomí? Takže tam sebepojetí sebe sama. Sebepojetí v tom, kdo jsem, co dělám a jaké mám vztahy. A je zajímavý, že to, tak jak se tady kresla ta první čakra, že to šlo poměrně i jako pod úroveň té první čakry, o takový kousek. Jako kdyby tam byly zahrnutý i karmický vlivy, jo? Něco ve smyslu, že v tom sebepojetí je i můj karmický rozměr. A když jsme u karmy, a to jsem myslel, že už budu teda končit, že už mě nechodilo co, tak tady vytáhneme jednu kartu z Gošlenského mystéria. Jo? Jenom pro nějaké doplnění. Co zahrneme, takhle, ne já, vy, protože vy jste blíženci, co zahrnete do toho nového pojetí sebe sama. Já cítím to spíš jako takovou karmickou inspiraci, než že jako nutnost. Exorcismus. Ha. Tak, já se tady natáhnu pro skripta a mrkneme na to.
Zejména ročníky 49, ano, by to měly zahrnout. No vydahle. Jaké jsou tvé další kroky? Musíš být vítězem ve všem, co děláš? Už jsi začal pát na úplné dno. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? Musíš být vítězem ve všem, co děláš? Je tam určitá soutěživost u vás. Nespa. Láska boží, cestování, pročištění vazeb a vlastní směr. To jsou věci. Hádky, které ve svém životě vedeš, nemusí mít jasného vítěze. Uvědoměním si svých kvalit, ale také stinných stránek, toho druhého propustíš a necháš ho žít svůj vlastní život. Hádkám se nelze vyhnout. Je to u něco jiného, co vás ovlivňuje. Pokud se neusekne kořen, v tomto případě něco zvenku, něco, co zasahuje do tvého vztahu a teda, pak hádky a nedorozumění budou pokračovat. Je třeba pročistit vazby k jednotlivým lidem a pustit ze života ty, kteří mezi tebe a milé vnáší nesoulad a disharmonii. A pak je zajímavé, máme tady ty cesty. Cestování je někdy důležité proto, abychom si ujasnili své další kroky. Zdá se, že budeš muset cestovat, abys našel svůj vlastní směr. Takže, ještě se tady koukám na národní karmu. Něco jako, že je potřeba zbavit se plevele ve svých řadách. Takže do toho, co máte zahrnout do nového vědomí, rozhodně nebudou patřit ty vlivy, které vás oslabují anebo vnáší nesoulad mezi vaše blízké. Takže vy tady budete jako popelka přebírat hrách od popela, zrno od plev a teprve s tím, co přeberete, začnete něco nového tvořit. Tam se bude asi rodit už jenom ta dobrá zkušenost. Plus to naciťování, že já bych řekl, že to nakonec není úplně tak špatné. A navíc, dobrá zpráva, zmizela ta únava z té první půlky. Ale fakt, že jo? Takže přeji vám všechno dobré, hodně trpělivosti, no a dobré sítko na prosívání. Pa, pa.